Tak potkal jsem jako týpka tady u banánů a tak jedu za ním do vesnice, která se jmenuje Akha, ale údajně to není Akha a jsou to Lahu, tak uvidíme. No a všude sebe banánovníky máme. Opět máme horko, já už se ani nemažu, už asi měsíc. Dvakrát jsem se spálil nebo třikrát a pak už člověk chytne tu zlatou až hnědou barvu. Takže uvidíme, co bude nebo nebude. Hlad teda nemám. Doufám, že mě nenasytí. Za pak nechci upřet to. Ale tak uvidíme, no, třeba to bude fajn, no. A týpek vystoupil, jako kdyby, trošku jsem si říkal, ty vole, jestli je neznásilní nebo něco. Měl prsteny na sobě, kérku, říkám, ty vole, jako, no, nevím. A zatím se mi nic jako nestalo, musím zaklepat, ty vole, na helmu. No. A ty vole, to je krásné, ty banánovníky, to je šílené, vole, to je úplně všude. Máme 2:30, uvidíme, no. Tak ještě takhle fotka, jak jedu. No, video spíš. Wi-Fi OK? OK. Tak jo. Kurva, to je výhled. Tak. Ukaž. Where I'm going? I'm going to this village. It's this. And then from village back to road, and then to like, you know, loop up to Funk. Well, here nation park, Funk, Tatón, and then back to Chiang Rai, like big loop, like yeah, Funk. Yes. Exactly. Yeah. Then you've come to the wrong place. Why? What? Yeah, I know, because I go this and then go the like. Where is the cool? Yes, like here. And then go back. Yeah.